Před několika lety měl seržant Karl Wolfe projev v Národním novinářském klubu ve Washingtonu a vysvětloval své zkušenosti uvnitř americké vládní agentury NASA. Viděl prý věci, jako jsou měsíční základny a podobně. Našel tam zvláštní věže a jiné fenomény. Společně s dalšími lidmi vyprávěl o zákulisí těchto věcí a o tom, co viděl. Říkal, že jednoho dne ho zavolali na druhou stranu letecké základny CIA v Langley, kde působil, aby opravil nějaké zařízení. Tam se setkal s mužem, který sestavuje mozaiky fotografií. Když sestavovali fotografie měsíce, rozřezávali je na pásy a skládali do celistvé mapy. Ten muž vzal jednu z fotografií, na jejímž dolním okraji se nacházely geometrické tvary. Byly to věže na odvrácené straně měsíce. Tak zavolal Karla Wolfa, aby se na to také podíval. Byly to jakési kulaté budovy, které byly velmi vysoké a rovněž tam viděl velké konstrukce. Něco jako talíře radaru. Některé konstrukce měly velikost i půl míle. Wolfe tvrdí, že některé z nich vypadaly jako chladící věže, elektrárny a podobně. NASA se některé fotografie měsíčního povrchu předtím, než se dostaly na veřejnost, snažila vyretušovat. A to ještě ne moc dobře. Retušované tvary, které NASA nechce, aby jsme viděli. Dále na měsíci zachytili modré světlo. Na měsíci se nachází mnohé artefakty, které nejsou přírodního původu. Tento objekt vypadá jako měsíční základna v oblasti de Moraes. Na měsíci najdeme i stavby, které vypadají jako umělé sochy. Anglický astronom Patrick Moore objevil na měsíci kolem 100 kupolovitých budov. Bylo potvrzených dalších 1000 podobných základen, kupolovitých struktur, velkých v průměru 700 stop. Na měsíčním povrchu bylo pozorováno velké množství objektů. Různí profesionální astronomové byli postupně zastrašováni kvůli vyšetřování těchto pozorování. Co nám o měsíci ukázali ve filmech a ve hrách? V zasvěceném Hollywoodu, kontrolovaném elitou, najdeme zajímavé náznaky. Většina sci-fi námětů totiž vychází ze skutečnosti. Ve filmu Muži v černém 3 z roku 2012 máme na měsíci základnu, což je vězení, ve kterém je držen mimozemšťan jménem Boris Beatty. To vězení je na měsíci postavené ve filmu ještě předtím, než na něm přistane Apollo 11, protože Boris Beatty je tam umístěn po zatčení na konci 60. let, kdy teprve Apollo 11 letí poprvé na měsíc. Ve filmu jsou ukázány podzemní pozemské základny, spolupráce s mimozemšťany, různá jedinečná technologická zařízení a podobně. Men in Black má zkratku MIB a ta je ve filmu často používaná. Je to odkaz na tajnou iluminátskou vojenskou bezpečnostní službu MIV. Neméně působivé ohledně iluminátské agendy jsou i předešlé části Men in Black. Ve filmu Iron Sky z roku 2012 se nacisté po druhé světové válce přestěhovali na odvrácenou stranu měsíce. Vybudovali tam velkou vesmírnou základnu a létající talíře.
snaží se ovládnout lidstvo na Zemi. Nacisté byli ve skutečnosti okultním společenstvím a úzce spolupracovali se světovou elitou, respektive byli její součástí. Mají na svědomí i výzkum antigravitační technologie. Tato byla zřejmě použita i při měsíčních misí Apollo. V populární počítačové hře Duke Nukem 3D z roku 1996 v druhé epizodě s názvem Lunar Apocalypse hlavní hrdina bojuje proti mimozemšťanům na měsíčních základnách. Ve hře najdeme také archontickou propagandu. UFO kolem měsíce. V roce 1968 viděli astronauti z Apollo 8, které obíhalo kolem měsíce, obrovský mimozemský objekt, který zakrátko zmizel. Byly pořízeny i fotografie, ale ty nebyly publikovány. Další zajímavá věc, co se jim stala, byla, když byl lunární modul vzdálen asi 4 až 5 mil od měsíčního povrchu. Astronauti spatřili UFO, které najednou vyletělo z kráteru a rychle se vrátilo. V roce 1969 astronaut Buzz Aldrin sledoval povrch měsíce z orbity, když se najednou objevily 2 UFO objekty, které letěly směrem k Apollu. Chvíli se u něj vznášely a potom údajně vytvořili jednu společnou entitu. Astronauti Apollo 11 viděli letku UFO objektů seřazených v měsíčním kráteru. Téměř každá měsíční mise zahrnovala setkání s UFO objekty. Doktor Alexander Kazančev řekl, že Buzz Aldrin udělal barevný filmový záznam několika mimozemských plavidel, které byly podle jeho slov seřazeny na okraji kráteru. Neil Armstrong později učinil tajné prohlášení, že Aldrin skutečně tento záznam udělal, avšak americká tajná služba CIA ho po návratu Apollo 11 zabavila. Armstrong se bál o svou bezpečnost a proto odmítl sdílet další podrobnosti. Potvrdil však, že CIA stojí v pozadí rozsáhlého zastírání v otázce amerického vesmírného programu a setkání s UFO a mimozemskými inteligencemi. V Transformerech 3 z roku 2011 je na začátku filmu scéna, jak Apollo 11 přistálo na měsíci a astronauti našli mimozemskou loď, zvanou Archa. Rozhovor, který probíhal mezi posádkou Apollo a komunikačním centrem na Zemi, má být vytvořen podle skutečné události. Dále zde máme vymývací propagandu USA versus Rusko, která je dnes mimořádně úspěšná na manipulování mas. Řeší se zde útok na Středním východě. V příběhu nastane invaze Decepticonů na Zemi, kteří chtějí planetu okrást o přírodní zdroje a zotročit lidstvo. Vidíme zde transhumanistickou propagandu, reklamu na drony, které mají lidem pomáhat při boji proti nepřátelům, jednohookého Decepticona a hadího Decepticona. Oba roboti jsou odkazem na Saturna a Satana. Decepticoni jsou zlí archonti a transformují se na stíhačky, létající archontické dravce a různé bojové prostředky. Slovo Decepticon je vytvořeno ze slova Deception a znamená podvod. Ten je hlavním prvkem archontů. V hororovém snímku Měsíční past z roku 1989 astronauti najdou během měsíční mise mimozemský vesmírný koráb obíhající kolem měsíce. NASA jim povolí objekt prozkoumat.
najdou na něm robotický mimozemský organismus. Později se astronauti vydají na Měsíc a zde objeví měsíční základnu, další roboorganismy a téměř vyhynulou starověkou vyspělou lidskou civilizaci. Robobytosti se chtějí dostat na Zemi a zmocnit se lidstva. Množství sci-fi námětů, ve kterém chtějí mimozemšťané ovládnout lidstvo, je obrovské. Astronauti sice na Měsíci oficiálně byli, ale NASA ráda falšuje záznamy. Některé scény byly uměle upraveny a byly natočeny ve studiu, protože na Měsíci bylo něco, co běžní lidé nemají vidět, nebo tam nikdy žádní lidé nepřistáli. Lety na Měsíc mohly být zastaveny proto, aby se lidé nemohli dozvědět něco víc, co se stínová vláda snaží utajit. Tak a to je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího pokračování nebo u dalších jiných videí naslyšenou.